Vítám vás a co nejsrdečně zdravím a konečně jsme se dočkali, máme tady tutoriál pro Euro Truck Simulator 2. Vyšel nový promoc 2.66 pro verzi hry 1.48 a tak se na něj pojďme podívat, co to pro nás tvůrci pro módu připravili a jak se to instaluje. Pro ty všechny, kdo to nevědí nebo i vědí, tak jednak tu máme mapu světa samozřejmě, že jo, nechybí. Nechybí ani, pěkně nám to sedí, jo, bez problému. Krásně na Islandu, daleko na sever. Se týče rozšíření, vidíte, tady je ostrov Malta, už plně zakomponovaný. Tak teď došlo k dalším tady úpravám na středním východě a mnohde jinde, ono to ani není na první pohled tak známo, jo, nebo tak vidět, jo. Ale je to prostě paráda, konečně to je tady, neváhejte, dole pod videem stahujte z linku, ale ještě teďka dávejte pozor, protože vám ukážu, jak to vypadá, protože došlo jedné podstatné změně v promódu, a to velice důležitý, takže nevypínejte video, ne. Pojďme se na to podívat. Jinak je to furt stejný, jo? Ale pozor. Přišlo tady promo DLC support package, což je tento soubor, který tam musíte nutně dát. Já ho dávám na to, samozřejmě má to důležitost, prioritu. No a jinak celý promot se samozřejmě skládá ze souboru, který stáhnete, rozbalíte a je to už velice jednoduché, je to taková rutina. A set package, package 3, model package 3, model package 2, model package 1, media package, map package, definice package. Pak máme střední východ, Middle East add-on, asset package a dev a map, to jsou definice a map package. A tento soubor, který je nutný tam dát, aby vám to celé chodilo. Pozor na to, pokud to vynecháte, tak tež bejte na nastavení pro módu, když ho stavujete. Kdy si stáhnete na takový počítač, jaký máte, jinak je to jubilejní, jak vidíte, 10. promot v řadě už. Tentokrát jsme si docela počkali, bo mnozí z vás, kteří se mnou hovořili na téma promodu nového, tak věděli, že jsem je upozornil na to, že tam je nějaký problém. A taky se pak objevil soubor dodatečný, který právě ty DLCčka připojuje. Tak, co si můžeme dát, tak asi první město, že jo, který nás napadne, že jo. Máme si tady Praha Linec, pojedeme, to je určitě ten lom. Nám dobře známé místo, které vždycky snese trochu kritiky. Jinak můžete sledovat i můj předešlý tutoriál a reakci, který se týká grafického nastavení, protože jedu teďka kompletně bez modů, je to čistá vanilla verze, tedy pouze jenom s promodem, žádné grafické vychytávky a tak. Ale ani tady nejsme těch hranatých tvarů ušetření, jo. Ale vyrážíme, mám Mercedes. Fičíme na trasu. Samozřejmě funguje to, jak má. Jo, já mám použít světla, vidíte to. Tak si rozsvítíme. Mně přišlo, že ještě tolik hodin není. Jasně, světla musí svítit. Jinak samozřejmě jedu bez nějakých střihů a jiných těch fešáckých úprav. Jo, to mě. To jde opravdu mimo mě. Tak konečně se dostáváme z toho
lomu, který je opravdu docela nezlednej už, jo, to. Pořád nechápu, proč ještě to nepředělali, jo. No a jedeme na trasu. Tu je Praha-Linec, tedy tady z toho lomu na písek. Jo, vypadá to, když samozřejmě odečtu můj zvyk vidět tu hru s grafickýma vychytávkama, vypadá to opravdu výborně. Opět je to dobrá práce, ale jak říkám, tentokrát jsme si opravdu počkali, byly tam nějaký problémy a hlavně, že to vyřešili. A už můžeme zase jet hru s promodem. Nebo i, samozřejmě i vy, já vám ho rozhodně doporučuji, nejlepší mod do Eurotracku, co se týče mapový. Stěžejní mod, jo. Bez něho já Eurotrack Simulator 2 ani nejezdím. Jo, je to naprostá paráda. Zatím žádný problémy jsem nezaznamenal. A přijíždíme na křižovatku. Jste viděli, úplně čistá instalace pro modu. Tak. Já si myslím, že by to úplně stačilo, že vy se vrhnete na stahování, jinak tutoriály mají velmi omezenou dobu sledovanosti, něco po 2 minuty. Drží se teďka už na 1.5 minuty. Takže pro mě asi tak. No a ještě jednou můžu tady nabídnout pohled na mapu. Sever, že jo, samozřejmě. Vaše, na Špicberky, Island, Britské ostrovy, Španělsko, Portugalsko, klasika Malta, Střední východ. No a to by bylo asi ode mě vše. Takže stahujte z originálních odkazů dole pod videem a vám přeju hodně štěstí, hodně zážitků s promodem 266. Děkuju autorům pro modu, odvedli skutečně zase neskutečnou práci, pořád pro mod vylepšují a za mě je to úplně vše, mějte se krásně a když tak nějaký dotazy, pište dolů do komentářů pod video a mějte se krásně, mějte se fajnově a hrajte pro mod 266 s Eurotrackem Simulatorem 2, opravdu se to vyplatí. Nejlepší mapovej mod, zatím si stojím, mějte se. Naschle a čau, zase příště tady u mě nějakého zajímavého tutoriálu. A nebo živě na streamu. Díky moc za lajky a pokud se to dokoukali až sem, tak také díky. A pokud nemáte, můžete si dát odběr mého kanálu. Naschle a čau, zase příště. Čau, čau, mějte se.